Takhle znáte hasiče z běžného života. Silné, udatné, kteří se nebojí nebezpečných situací a zachraňují lidské životy. A tohle už jsou hasiči na Miss Hasička a hasič roku 2013. V plavkách i společenských šatech. Všichni žasli, s jakou grácí se s disciplínami modelek vyrovnali. Jsem byla trochu nervózní za ty účinkující, protože to je obrovská odvaha a já bych tu odvahu fakt nesebrala. Já myslím, že se malo naozaj na čo pozerať, takže to byl fakt příjemný večer. Tak krásné děvčata, jako aj super hasiči. Holky jako mají super postavy a ty kluci ty vypadají úžasně, ty by mohly rovnou na molo někam. Co porotu i všechny v sále nejvíc ohromilo, byly volné disciplíny. Soutěžící tak ukázali, že nejen hasičské řemeslo ovládají. Největším překvapením se stal Tomáš Petreček, který si svým labutím jezerem získal všechny v sále a nakonec získal i titul Hasič roku 2013. Já si myslím, že to je ta ilustrace toho života, že vždycky ten humor dokáže ty svaly přebít. U dívek se porota rozhodovala trochu déle. Svým půvabem a sympatickým vystupováním si titul Miss Hasička odnesla 21letá Stanislava Halušková. Gratulujeme. Anna Beránková, Prima FTV.